Na druhém místě v anketě o nejúspěšnějšího sportovce Táborska, tedy těsně postupně vítězů, skončil cyklista Michal Boroš. Michale, je to velké zklamání vzhledem k tomu, že Martin Čunka až takové úspěchy neměl. To bych zase nemohl říct. Já si myslím, že Martinovi se musím ještě hodně zamakat, abych se mu vyrovnal těma jeho výsledkama, takže uvidíme příští rok. Jak hodnotíte tu uplynulou sezonu, tedy ten oceňovaný rok 2019? Tak my to máme trošku složitější, že nám ta sezona vlastně přebíhá z roku na rok, takže my to máme takový napůl. Tato oceňovaná sezona byla trošku lepší než ta druhá právě, se kterou nejsem moc spokojený, ale vím, na čem musím zase zapracovat na tu následující, takže udělám pro to všechno a uvidíme. Jak důležitá je pro sportovce taková sebereflexe, uvědomit si vlastně, co dělá špatně a poučit se z toho? Já si myslím, že to je jeden z těch klíčových faktorů, zamyslet se vlastně, co bylo dobrý a co špatný a využít to pro ten následující rok. Jak vy vůbec vnímáte svoji pozici v české cyklistice, protože přece jenom často vás tlačili do pozice české jedničky, co se týče aspoň cyklokrosu. Jak vnímáte aktuálně tu svoji pozici? Tak já se na to snažím úplně nějak jako nemyslet, abych na sebe neopoutával a byl psychicky v pohodě, takže já se soustředím hlavně na sebe a na jednotlivý závody. Jste dlouho působil v zahraničí. Jaké jsou podmínky, když to srovnáte třeba tady v Táboře pro cyklisty? Tak v tom zahraničí je to trošku jinde než v té České republice, ale musím říct, že tady v Táboře nám dávají velmi dobré podmínky na to, aby jsme podávali super výsledky. Jaké máte takové ty aktuálně nejbližší ambice a cíle? Tak my zrovna máme teďkon po sezóně, takže si užíváme volno a na jaře nám začne teprve příprava na další sezónu. Baví vás takové podobné typy akcí, jako byla ta dnešní, tedy slavnostní gala večery, plesy a podobně? Tak určitě ano, je to zase jiný typ akce, oblíkneme společenský oděv než ty naše sportovní drezy, takže si to užíváme. Děkuju moc a hodně úspěchu. Děkuju. To byl Michal Boroš, druhé místo, stříbrný medailista v anketě o nejúspěšnějšího sportovce Táborska za rok 2019.